No, super. Už nejde dál. Třeba tam je už skála, myslíš? Jestli tam nejde dál, tak to znamená, že ten let je už na skále, že seš na skále. Takže takhle to stačí, nebo to musím převrtat? Do 5 cm, jestli to tak je, tak no. to stačí a můžeš do toho rovnou cvaknout expresku. A jestliže by to přesahovalo těch 5-6 centiáků, jo, tak bys to musel převrtat. Takže je to takový psycho. Protože samozřejmě tak vejvrtka, když není úplně zavrtaná, tak nemůžeš počítat samozřejmě s její plnou nosností. Tím pádem, no. Takže musíš zhodnotit, zda převrtat nebo využít. Jak je to tady urušený u tohle. Je tady. První skoro vylezený let. Skoro vylezený, no.